走。邊度可以？我坐。你哋有咩？啲嘢落嚟。啲嘢放喺度，準備。準備。準備。準備。準備。準備。Nebo hrabenější, takže by to třeba nemusel přímo. Ale hezky, hezky, hezká. Tak první je budíček půl třetí ráno, říkal kolega. Thank you.
Na poslední chvíli nám, jo? Ale to zaběhne. Jsme hezky příjem, jo? Až můžete se dělat. Olej! Co? 2-1 půl času. Ty nebo? Ty vole, jo? On jak toho obrovský. Jo! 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 Maso! A teď jdou. A byl jsem tam, bro. Normálně, jo, normálně, nevadí. Na mě Dobře.
právě tam. Budete hrát dopoledne, Zítra, a ty učíš, tak vás neříkali, že český.
kladu prý. Já bych rád, kdyby to bylo.